Ahoj, moje jméno je Petra a já tě vítám u dnešního videa. Než začneme, tak prosím, dej tomuto videu like. Pro tebe to je jen 1 vteřina, ale mě to pomáhá dostat obsah k více lidem. A pokud ještě neodebíráš můj kanál, tak určitě klikni na tlačítko odebírat, protože každé 2 týdny tu najdeš nové video o podnikání, obsahu a osobní značce. A věř mi, bude to stát za to. Dneska to nebude klasický návod, nebudu mluvit o Reels, o algoritmu nebo jaký formát má největší dosah. Dneska si budeme povídat o něčem mnohem hlubším. O tom, co mi opravdu pomohlo dostat se v podnikání tam, kde jsem dnes. A hlavně o tom, bez čeho bych se nikdy nedostala na příjem 100 000 plus měsíčně. Možná tě tyhle věci překvapí. Možná to nebude tak super jako návody na virální Reels a trendy hudbu, ale jsou to věci, které reálně dělají ten rozdíl a které můžeš začít dělat taky hned teď, a to bez ohledu na to, kde jsi. První věc, kterou bych nikdy nemohla přeskočit, je moje nabídka. Ale ne jen tak nějaká. Mluvím o nabídce, která opravdu odpovídá tomu, co moje cílová skupina, můj klient opravdu chce. A tady nastává často velká chyba. A taky je to možná častější chyba, než se na první pohled zdá. Já sama jsem se nachytala tolikrát. Měla jsem v hlavě nápad na produkt, byla jsem do něj naprosto zamilovaná, říkala jsem si, to je tak úžasný. Tvořila jsem ho s nadšením, investovala do něj desítky hodin svého času, pak ho dala ven a ticho. Nikdo ho nekoupil, žádné prodeje, žádná zpětná vazba, jenom frustrace. A víš proč? Protože jsem se ho prostě jenom vymyslela. Nenapsala jsem jedinou anketu, neudělala jsem si průzkum, nezeptala jsem se klientů, co vlastně řeší, nepodívala jsem se na žádná data. A dnes už vím, že to nejdůležitější přichází ještě před samotným tvořením. Poslouchat a naslouchat. A teprve potom tvořit. A i když tu nabídku máš, musíš ji pravidelně aktualizovat. Musíš se k ní vracet, znovu se ptát, jestli odpovídá tomu, kde tvá komunita právě teď je. Protože pokud se to, co prodáváš, nepotkává s tím, co lidé potřebují, tak to nikdy nemůže a nebude fungovat. A to ani i když budeš mít toho nejlepšího markeťáka na světě. Druhá věc, která změnila moje podnikání, je naučit se říkat ne. Bylo to pro mě hodně těžké, protože na začátku jsem říkala ano naprosto všemu, každé spolupráci, každému projektu, každé zakázce. Věřila jsem, že čím víc toho vezmu, tak tím rychleji porostu, tím více vydělám peněz, jenže ono to tak vůbec nefunguje. Postupně jsem zjistila, že mě některé spolupráce stojí víc energie, než mi vlastně přináší. A že vlastně, když spolupracuju s klientem, který mě opravdu vyčerpává, tak prostě ani ty peníze nejsou prostě něco, co bych jako já si užila. Proto jsem se jednoho dne zastavila a řekla si, prostě takhle to dál nejde. A co se stalo? Hned poté, co jsem opustila jednu z vyčerpávajících spoluprací, mi během týdne přišly další 3 nové příležitosti a byly mnohem lepší. Protože někdy se to nové objeví až potom, když to staré opustíš, jo? Je to takový trošku klišé, ale opravdu to tak je. A tady se vlastně znovu vracíme k bodu 1. I když vlastně máš to podnikání nějak nastavený, máš nějaký produkty a služby, tak je důležité vždycky se ptát, odpovídá to tomu, kde jsem dnes, nebo vlastně jsem se zasekla na místě a neposouvám se, protože opravdu jsem ve starých spolupracích, které už mě tolik nenaplňují a máme jenom proto, aby mi přišly prostě nějaký peníze. A hlavně je to i jistota a já jistotu naprosto chápu. Někdy je potřeba zkrátka něco opustit, abychom se mohli posunout v tom našem podnikání dál. Třetí věc a možná ta úplně nejdůležitější je, že jsem začala dřív, než jsem byla připravená. Hned vysvětlím. Tohle je místo, kde se zasekne tolik skvělých žen, mých klientek, se kterými jsem vždycky mám dlouhé rozhovory o tom, proč nějakou věc nemůžou dát ven, proč nějaký příspěvek nemůžou sdílet. A já jsem mezi nimi byla taky opravdu hodně dlouho. Čekala jsem na to, až ty věci budou perfektní, až budu mít web, až budu mít více sledujících, až budu mít lepší kameru, až budu mít lepší světlo, až budu lépe mluvit na kameru. Pořád jsem měla pocit, že ještě není ten správný čas. Ale víš co? Ten čas nikdy nepřijde. Zkrátka, nikdy není ten perfektní čas. Můj první vlastně digitální produkt vznikl doslova za víkend. Bez nějaké hlubší strategie, bez profi grafiky, bez dokonalého názvu. A víš co, stejně se prodal, protože odpovídal
na potřeby mojí cílové skupiny. Protože lidé neřeší, jestli máš všechno típ-ťop. Prostě lidé řeší, jestli jim to pomůže, jestli rozumíš jejich problému, jestli dáváš řešení. A to můžeš předat i bez perfektní grafiky a perfektně sestříhaných videí s perfektní technikou na natáčení. A dneska už vím, že to, co mě nejvíc posune, je vždycky ta akce. Ne příprava, ale opravdu akce, protože ty to vždycky můžeš krásně doladit až jako na té cestě. Nemusí to být perfektní, ale věř mi, že důležitý je začít. Ať už odkládáš cokoliv, začni ještě dneska. Čtvrtou věcí je konzistence a vytrvalost. Tohle je úplný základ. Já vím, asi to slyšíš často, ale je to zároveň něco, co tolik lidí vlastně vzdává moc brzy. Myslí si, že stačí jeden skvělý příspěvek, jedno super virální reels, který prostě vybouchne a přijde mi z toho spoustu potenciálních klientů, že stačí jedna kampaň a že ten úspěch se vlastně stane nějak přes noc. Ale úspěšné podnikání není o jedné věci. Je to o tom, že si vidět dlouhodobě, že se zkrátka připomínáš, že to nevzdáš po měsíci přidávání, že to nevzdáš po první kampani, která není úspěšná. Protože mě lidé sledují měsíce, než si něco koupí, někdy to můžou být i roky, než se stanou klienty. A oni přijdou, protože vědí, že tu pořád jsem, protože stále tvořím, stále sdílím, prodávám a nebojím se vracet k nějakým věcem. A to je také velmi důležitý bod, protože recyklace obsahuje něco, co mě změnilo život, protože já když vezmu úspěšný příspěvek, přetočím ho třeba jako video, vezmu část textu a přetavím ho třeba do karuselu, tak to funguje. Lidé si zkrátka jako nepamatují 100% obsahu a on se k ním ani nedostane, takže opravdu neboj se opakovat to, o čem si už mluvila, nikdo si toho nevšiml. A i kdyby náhodou tě na to nějaký skalní fanoušek upozornil, tak to není vůbec žádná chyba. Je to prostě něco, co je naprosto normální a my tady nemůžeme fungovat na základě toho, že budeme tvořit pořád nový a nový obsah, protože bychom se z toho zbláznili. No a pátá poslední věc je to, že jsem se obklopila lidmi, kteří mě táhnou nahoru. Tohle nebylo úplně hned, dlouho jsem se snažila všechno zvládat sama, ale v jednu chvíli jsem si uvědomila, že nejsem obklopená lidmi, kteří mi vlastně rozumí, že moje okolí úplně nechápalo, co dělám. Neměla jsem si komu vlastně postižovat s těma svýma online problémama. Měla jsem skvělý nápady, ale chtěla jsem to s někým sdílet a zkrátka nebyl nikdo, s kým bych si o tom mohla popovídat a zkrátka slyšet nějaký jiný pohled. Ale když jsi mezi lidmi, kteří mají podobné cíle a hodnoty, tak najednou tě chápou. Může sdílet svoje úspěchy, ale i svoje pochyby, i ty neúspěchy, protože i to je důležitý. A tohle prostředí mě totálně vlastně změnilo. Já jsem to vlastně řešila tak, že jsem se přidala do coworkingu, kam chodím opravdu skoro každý den. Beru lidi v práci jako takový kolegy, se kterými opravdu můžeme cokoliv probrat. Slavíme pravidelně narozeniny, slavíme prostě vždycky, když se někdo zasnoubí nebo se někomu narodí děťátko, tak prostě zkrátka oslavujeme spolu ty malý hezký věci vlastně v tom podnikání a naopak, když prostě se nedaří, tak si prostě postěžujeme, řekneme si, pane bože, to byl strašný klient, pane bože, prostě nic se nedaří teďka, ale prostě zkrátka je tam ten prostor ke sdílení a to je za mě skvělý. Zároveň ale vím, že tuhle možnost nemá každý, protože coworkingy jsou jenom ve větších městech a proto jsem se rozhodla, že vytvořím místo, kde tohle částečně nahradím. A proto jsem vytvořila klub Spolu v onlineu, což je místo, kde se podnikatelky navzájem podporují, inspirují a táhnou se zkrátka nahoru. A já jsem v rámci klubu vytvořila také offline akce, abychom se viděli právě i v tom offlineu a nejenom v tom onlineu, protože online je skvělý a já ho miluju, ale ten offline je prostě ještě něco vlastně daleko hlubšího. Takže ten klub je něco, co já jsem chtěla založit třeba poslední 2 roky, ale pořád jsem radši brala klientské práce, pořád jsem radši prostě dělala všechno jako pro klienty a ty svoje projekty jsem odsouvala a teď konečně vlastně, když mi nějaký spolupráce se ukončily, tak jsem si řekla, tak teď prostě nebudu nabírat nový a prostě zkrátka teďka půjdu dělat ten projekt, který jsem chtěla a už jedeme vlastně teďka 5. měsíc, mám tam úžasných 50 lidí v tom klubu a je to zkrátka za mě něco, co jsem si splnila a co naprosto miluji dělat, protože mám prostě radost z toho, když mi ta klientka napíše, že prostě získala novou spolupráci za XY peněz a že z nuly šla na 45 000 měsíčně a to je něco, kdy si prostě říkám, že dělám přesně to,
co bych dělat měla, že to je to moje poslání. No a pokud bys i ty měla zájem se do klubu přidat, tak najdeš v popisku videa odkaz na waitlist, protože klub je aktuálně zavřený, ale pokud mi tam zanecháš svůj e-mail, tak já ti pošlu speciální nabídku a až bude klub opět otevřený. Takže se tam když tak podívej. No, tohle bylo 5 věcí, bez kterých bych se nikdy nedostala na příjem 100 000 plus měsíčně. Možná to nejsou věci, které jsou nejvíc vidět zvenku, ale jsou to přesně ty věci uvnitř, které rozhodují o tom, jestli to podnikání poroste a nebo zůstane jenom snem. Napiš mi do komentáře, který z těchto bodů tě nejvíc oslovil a jestli mě ještě nesleduješ na mém Instagramu, tak mě tam najdeš stejně jako tady na YouTube, Zrska v onlineu. Já tam jsem aktivní skoro každý den, sdílím zákulisí, příběhy i konkrétní tipy a jdu tam zkrátka ještě více do hloubky než tady na YouTube, takže určitě budu ráda, když mě začneš sledovat. A taky klikni na odběr, ať ti neunikne další video, protože už za 14 dní se společně uvidíme zase u dalšího, takže já už ti jenom teďka popřeju krásný den a měj se. Ahoj.